Česká štafeta čtvrtkařů dokázala postupit do finále, když jsem ve svém rozběhu byla na druhém místě. Pavle, vy jste běžel od startu, vzpomněte si vůbec, kdy jste naposledy šel první úsek? To si vzpomněl přesně vůbec nikdy, podle mě. jaká ta pro vás byla zkušenost takhle v hale poprvé běžet od startu? Tak jakoby zkušenost samozřejmě nová, ale jakoby, ne, jakoby je to prostě jenom jiný v tom, že vlastně ty štafety rozbíháte, že tam, když se to pokazí, tak to jde nejvíc vidět, podle mě. Takže v tomhle tom bylo akorát trošku jiný, jak se prostě běží stejně 400 metrů a valí se. Vítěho, vy jste se vzdal svého individuální startu, abyste měl dost cel na štafetu, tak vy jste ten svůj se vzádl skvěle, tak asi se tahle taktika vyplatila. Já myslím, že ne. Já si myslím, že po jedné čtvrtce třeba jenom rozběhu to bylo něco líp rozběhané. Tohle se běžel strašně, tady suchý vzduch vydejcháno. A buď jsem běžel pomalu, nebo Španěl běžel rychle. Tady další pro vás 18 letech premiéra na velké akci mezi dospělými. Jaké to je v porovnání s těmi mládežnickými šampionáty? Tak kluci tady jsou rychlejší o něco samozřejmě. Ale jinak je to stejný. Je to nová zkušenost. A bylo to dobrý. Patriku, vy máte s sebou tři čtvrtky, ale zdá se, že ty síly tam pořád ještě stojí. Vy jste poměrně mohutně Španěla stahoval, nakonec to těsně vyšlo, to je trošku asi škoda. Je to škoda, no, ale dneska jsem odpočet, jak kdybych tady dneska teprve začal závodit, takže věřím, že na finále se ještě připravím a já předvedám s kukama, jak dobrý výkon. Američani tam měli poměrně dost velké problémy v rozběhu. Uvidíme, v jaký sestavě vůbec oni nastoupí do finále, tak se zdá, že ta situace by mohla být poměrně otevřená. Finál je vždycky otevřený. Pokud máte dobrou dráhu, tak opravdu a my budeme mít dobrou dráhu, budeme mít trojku nebo čtvrtou dráhu. Takže je to otevřený a my budeme bojovat o cenej kov. Děkujeme a budeme držet palce. Díky.